taky nevím, možná jiná. No, tady je samé kříž, tady jsou hvězdy, no a nebo vesledou. Můj otec se i vyřezával, ovšem umřel ve 33 letech, jo, a je moc toho neudělal, ale udělal mi na památku Betlém, jo, a to mě vedlo k tomu, že vlastně pokračuju v té jeho práci, jo, to mi vlastně odkázal, no. A jinak jsem se dostal té řezbařie v 25 letech,
No a už odjívám, plný 50 let. Takže jsem toho radio opravdu dost. No a nejhorší je na tom, že i přísají ten model se roznáší po celé chalupě, jo. A ženci vyhledávají, no, co mají se mnou dělat, no. Ale musí to se mnou dát vydržet, no. Nedá se mnou dělat. A jinak věci mám všude ve světě, jo. V Americe, v Aradě, v Austrálii, jo. Většinou to i Hrajany, i vyvávali, ne. A odtěhovali se, no a si na památku něco vzali, no. A já jim to většinou dal zadarmo, ale no, peníze nemají cenu na to. Víme, jsme jako trampovali a ukrucí, chodili jsme na chaty, na osady, zpívalo se, že a potom jsem závodil i na vodě, jezdil jsem třeba závod Budějovice Praha, to bylo 188 km, no a trvalo to průměrně těch 15 hodin, jo. Takže to bylo opravdu, a bylo to zajímavé, Beřeje, Švajsny, jo, to dnes a nejdi, no. Byl jsem u autů všechny léta, na to jsem doplatil, že jsem nedostal roční prémie za komunismu, jo. No ale to je vedlejší, jo. A jinak mládí jsme prožili většinou venku, v lese, v přírodě, no a proto k tomu máme ten strach. A i děti moje, jo. Jsou venku furt, jak jen to jde. No, Jirka jezdí na vodě, Fanda chodí na chaty, jo. Už s malejma zase vnoučatama, no a je to dobře. No a ve dveři jsem začal vyřezávat, proč můj tatínek dělal ve dveře mě na památku. No a tak mě to nějak chytlo a začal jsem je dělat a nadělal jsem je celkem dost, jo. Jeden je v muzeu, jde nad Vltavou, druhý půjde do Jindřichova Hradce, do muzea. No a pak jsem dělal tyhle ty malý vetrínky dětem a to. No. Je to taková vděčná práce. No, podívejte se na něj, jak to vypadá. Dělal jsem večeři páně velkou, 80 cm na 50. Tu má moje dcera. He, a pak jsem dělal tyhle ty menší. A je většinou pro příbuzenstvo, máš tvoje pracní. Tady je ten NCAA a Paprička na mojej straně, jak je u gymnázia, jo. Tady je ten chlup. A je se pozvával a se úplně vylepit. Jinak je obvyklý obrázek a to nemůžu někomu dát, no. Nechat to. Je v roce 80.